Tak jo lidi, vítejte u dalšího videa. Takže máme dneska to lepeníčko. Teda spíš barveníčko. Tak jdeme na to. Prodávat základní barvu. A pak na to budu dávat tu hlavní barvu. Takže teďka bude čistě jenom barvení. A zase, že ta první barva na to sedne krásně, tyjo. Namíchal jsem to aj víc trochu, ať je to konzistentní, než moc řídké. Zase, že to je dobré. Osobně jsem měl v plánu, že dám na ten model tu základní šedou, ale já ju tam dám. Ale dám na to ten zvláštní vzor, co tam jsou ty tři pruhy, jak kdyby. Ale dám ty tři pruhy na celou věž, na celý spodek a i věž. Mně se to nelíbí, jak je to jenom na spodku a není to na věži. Takže prostě základ je šedý a na to budu dávat ostatní barvy. Dneska budu barvit aj kolečka, takže je to hodně na nabarvení. Takže si zapnu svůj jeden seriál. Napadlo mě, že si zapnu Star Trek seriál, originální sérii. A budu se dívat na Star Trek a zároveň budu barvit. Ta barva úplně krásně sedne na ten model, to je zajímavé. Občas vůbec barva nesedne, ale teďka na tady ten Amusing model úplně krásná barva, ty je. To není možný, ty je. Jak to krásně sedne. To vidíte sami. To je krása úplná. Já barvím aj spodek, protože mám dost barvy, takže nemusím šetřit, jsem toho namíchal víc. Ale vidíte to sami, jak to je úplně krásné. Osobně jsem čekal, že co se týče třeba leptů,
Lepty jsou tam základní, to už je jasné teďka. Tak co se týče třeba značku, takže tam bude třeba různé verze, ale tam je jenom jedna verze, což mě trošku překvapilo. Protože v návodu je, že tam jsou čtyři barevné kombinace, teda tři plus jedna navíc barevná kombinace. Fuj, zatracená alergie. Jo, vypadá to supravě. Mně se to líbí. Jak to je teďka. Tak. Tak jo, lidi. A uvidíme se u dalšího videa, protože vlastně stejně budu jenom barvit, takže byste viděli jenom to, jak to barvím. Takže se mějte.